Hledáš notebook, který se jen tak nevybije? Já se na to v***! Který ti nestrhne rameno? A do p***! A který tě nenechá zbytečně čekat? To si děláš k***! Vyber si třeba ultratenký celokovový notebook Acer Swift 3, který se pyšní dlouhou výdrží baterie, tříletou zárukou a operačním systémem Windows 10. Na Alza.cz najdeš notebooky, které jsou lehké, výkonné a s dlouhou výdrží.